Dobrý. Takže jak, synek, jak se cítíš? Co je dneska za den? Dneska je pátek a brašna jde na váhu. Poslední den vektry, hoši. Vážení, konec. Dneska je to poslední den. Ty vole, 2. srpna 2019. Rozumíš? Se to váží bez brašny? Bo jinak by za to bylo moc peněz? A smutný příběh, no? Tak, pan už si to vzal a už to valí na zešrotování. Takže včílek tady odevzdáš značky a vyplatí ti 100 000 a valíme domů. Uděláme takovou malou reklamu, bo toto mají pěkné. Jo, brašna jim tady vozil granule, takže jsme v dobré za flítkem místkem. Přemýšlím, jestli jsem to koupil nějaký náhradní dílo. Já si myslím, že jsi to koupil větrak. Na Seata, víš? Na Seata. Tak si nech řekni ještě něco, než nás tady obsluží. 7 roku sloužilo auto. Já jsem s tím měl asi 3x Ústí nad Labem, takže nikdy nás to nikdy nenechalo, že? Ani tebe. Jednou jsme jeli z toho Ústí, jak jsi byl v Praze, a jeli jsme zpátky. To si asi od tebe chtělo odpočinout trošku, tak jsme jeli asi 80. A jinak tady je ruch docela. Auta se tu vozí na odtahovkách, jediná Vectra přijela po svých. Ještě s technickou, asi jeden den. Takže luxus. Fajn, jak cip. Fajně, tu čekáme. Tu je taká chvilka pro tebe. Taká chvilka pro Vectru ještě, že? Než skončím úplně. No jo. Takže synek, jak, sedíme v autě, značky jsou tady už. Značky to? Musíš do depozitu zajít nebo kaj, že na dopravku. Na dopravku, odhlasit. A my valíme teda dom? Valíme dom, no. 7 roku si říkal? Možno? 7, nevíš, no. Ještě. 7 roku. No takže taká rozlučka z Vectru, samozřejmě dostal to... Dostal jsem o 100 víc, než jsem čekal. Jo, takže 2100 dostal brašna za Vectru. No, když to tak vemu 7 let. Nic si na tom nespravoval vlastně, že? Víceméně, no, pár věcí. Nám. Kolik vlastně Vectra stála před těmi 7 lety, můžeš to říct? Nemůžeš, dobře? Můžu, 10. 10 tisíc, jo, takže pro všechny, co drbali, že to auto bylo, já nevím, no, jaké nebo jasný. Tak, tak prostě hej, bylo skoro zadarmo. A udělalo úplně solidní tu práci. Mrašna se ptal, proč mám tady tu sedačku takhle. Měli jsme malou baju a prchcela to, takže je to v pračce, rozumíš? Musí se to sundat a pak je to plastovo. Žiž, nervy tu. Že no, pak neslyšíme. Měla věc je ta, že... Klikne ti za půl roku, ti klikne a on už ti nedá peníze. Za půl roku ti klikne a už ti nedá peníze. Klikne a nedá ti peníze. Já budu muset zatevřívat dveřma, protože brašna mi nejde otevřít tady to okno. A to bude asi možná další příběh, ne? Že tady to auto pojede tyž na vrakač. Jo, já myslím, že máš jistotu, že dostaneš za to, že dostaneš víc, to je těžší ještě. Dal jsem dočku do inzerce za nějakých 54 500, nikdo to nechce, takže každopádně ideální stav to zavést tady do dobré. A za 2100 je to těžší, ne? Takže 2135? Já myslím 2,5, že tak, nebo 27. Takže 2,5, takže no, kdybyste se někdo rozmysleli, tak můžete si Vectru koupit. Jeden, Vectru, no, dočku. Je tady teplo, vole. Prašově si chce čurat, je to teplo, pokecáme někdy příště, hej. Čest. Fajné akci, mějte se, zase někdy. Au. Čest.